When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the Tak čus, dneska si ukážeme, jak se zaregistrovat, tady to ne, jak se zaregistrovat na YouTube. Takže počkejte, takže dáme, já se musím nejdřív odhlásit se, a tak, dáme přihlásit se, tady prostě tady tu kolonku přihlásit se, tak. Jdeme přihlásit se, kýneme už když už tam jste zaregistrovaný. Ne, to jsem musel já. Tak. Tady musíte vy, když tam jste přihlásit se, tak tam budete mít normálně tady to. Jdete vytvořit účet. Tady jméno. Třeba jak se chcete jmenovat tam. Třeba Tomas 15. Váš aktuální e-mail. Jo. Tomas 12 a vytvořte si heslo. Ty jo. Ty vole. Třeba. Ty vole, to taky jo. Co by mohlo být? Tady ještě není. Dobrý. Třeba heslo si dáme takhle. Den narození 24. srpna 2003. Jsem pohlaví muž. Číslo. Další krok. A tam dáme kaka. Tady. Tak. Tak. Další krok. Uložit heslo. Takže které těmi určitě věkové požadavky. Takže prostě se musíme vrátit a tady dát třeba 1999. Ne, 92. Vytvořit zase. Co to masek? Ty voho. Tak, teď to střihnu, jo, a hned tak jdem zpět a vidíte, že jsem zaregistrovaný. Ale já jsem nechtěl ukázat, jak si potvrdím mailovou adresu, a to musíte. Takže čau.